Dobrý den, vítejte v Milovicích, na půli cesty mezi Prahou a Mladou Boleslaví. Dnes jsme si tu pro vás připravili tyto 3 nové rodinné domy. Pojďme se na ně podívat. Dům se nachází v klidné lokalitě. Pár desítek metrů od domu je lesopark a cyklostezky, takže pěšky můžete být za pár minut v přírodě. V těsné blízkosti domu je také sportovní centrum, kde můžete v klidu sportovat. A nebo si můžete užívat relax ve svém soukromém wellness. A nebo si můžete užít trochu romantiky. Dům byl právě letos postaven a skolaudován. U dalších 2 domů výstavba právě probíhá, takže když přijdete včas, můžou být podle vás. Všechny domy jsou opatřeny tepelným čerpadlem, přípravou na soláry a nabíjecí stanicí pro elektromobily. U domů, které jsou ještě ve výstavbě, je možné ovlivnit pár důležitých prvků podle vás, jako jsou například obklady, podlahy nebo rozvody elektra. Všechny domy mají nadstandardně prostorné místnosti, které dokonale prosvětlují velká okna. Celý dům je vkusně a stylově zařízený, jako jsou kvalitní plovoucí podlahy, velkoformátová dlažba, centrální vysavač, termostat v každé místnosti a nebo příprava pro krbová kamna. Všechny domy jsou dispozičně 4KK s garáží a wellness místností. Jo a tam by byla skvělá světlá kuchyň. Máte pravdu, tmavá by byla lepší. A nebo si to tady udělejte podle sebe. Domy mají v těsné blízkosti školu, školku, obchody, zkrátka veškerou občanskou vybavenost. V Milovicích se také nachází známý zábavný park pro rodiny s dětmi Miraculum, anebo bývalý vojenský prostor, který je nyní využíván pro outdoorové a offroadové aktivity. Takže jestli hledáte moderní a prostorné bydlení s dobrou dostupností do Prahy nebo Mladé Boleslavi pro svoji rodinu, ozvěte se mi, těším se na prohlídce.